I kdybych našla nějakého chlapa, se kterým bych chtěla otěhotnět, tak víš, jak dlouho to bude trvat, roky. Já jsem nevěděl, jsi tady. V téhle fázi už nechci jenom rozvod. Chci už zničit. Budete mít s malou trošku víc starostí, než je běžný. Já jsem úplně zničena. Můžeš nám být aspoň trošku po ruce? Je všechno v pořádku. Danej furt ten je hajzel. Asi možná ještě horší. Ordinace. Nový díl každé pondělí pouze na Vojo.